jsem se právě vrátil z Londýna ze světového představení EOSu R. Přivez jsem si tady ten nefinální prototyp, který jsme si s Ondřejem tady chviličku zapojili a díváme se na něj a bavíme se o našich pocitech. Je příliš brzy dělat nějaké závěry a testy, zatím nejde vyvolávat dravy, protože ani Lightroom to zatím neumí. A ten fotoaparát se zatím neprodává, není to finální kus, čili o dynamickém rozsahu a finálních testech ISA nemá smyslu se teď úplně bavit. Pojďme si spíš povídat o tom, co ten fotoaparát umí, pro koho je, pro koho není a kam vlastně Canon míří. No, já ten aparát mám 5 minut v ruce a to znamená, že to, co k němu řeknu, to je skutečně první dojem. Tak je to tedy mirrorless, neboli bez zrcadlovka. A je na tom naprosto na první pohled vidět, že tady není nejmenší snaha o nějakou miniaturizaci. Jo, čili Canon evidentně vzdal tuhle tu devízu, že bez zrcadlovka má být malá. Čili není malá, je prakticky stejně velká jako zrcadlovka. Což není odsudek, jo? To je prostě konstatování faktu. Já naopak bych neřekl, že to Canon vzdal, já bych řekl, že Canon se poučil z chyb konkurence a nezmenšoval. Ten fotoaparát se zkrátka dobře drží, ergonomicky je dobře vyřízený. Já jsem s ním včera absolvoval 3 hodiny. Můžu říct, že ten fotoaparát jsem nosil bez kšandy a nosil jsem je velmi dobře. Je to pohodlný přístroj, dobře se s ním pracuje. A to si myslím, že je velmi důležitý. Pokud ten přístroj chci s ním absolvovat nějakou túru a budu s ním fotit, tak to není jenom o tom, aby byl o milimetr menší, ale je to spíš o tom, aby mě z něj nebolela ruka a abych mohl dosáhnout, to má Canon, myslím, velice dobře vyřešeno, dobře dosáhnout na ovládací prvky. No a já teda po té úplně té první zkušenosti jsem tady jako zařval nad něčím, co jsem tedy čet na webu, ale teď to tady vidím na vlastní oči. A sice, když se vyndá objektiv, tak je krytý čip. A to je po mém soudu, my jsme se shodou okolností nedávno o tom bavili a říkali jsme si, proč pro boha nekryjou čip tou závěrkou, že? A oni jí kryjou tou závěrkou. Oni prostě spustí závěrku. Sama sebou musí ten fotoaparát být vypnutý, že logicky. No a tím se zavře ta závěrka a prostě nepráší se na čip. Mně se to velice líbí, i když jsou tu komentáře, že krýt čip závěrkou není dobře. A já se ptám, proč? No, já si myslím, že to je pošetilá námitka. My, co jsme začínali ještě na zrcadlovkách, které neměly skákací zrcadlo a po expozici to zrcátko zůstalo viset v té horní poloze, tak samozřejmě při vyndání objektivu taky byla vidět ta závěrka, takže prostě v tom to není nic nového. Tak pochopitelně nebudu se v tom dloubat nožem nebo kardáčem na zuby, tak jako vyndám to a pořád se na to nepráší. To je přesně právě jedna z takových jako velkých nevýhod těch bezzrcadlovek, že se víc práší na čip, než v zrcadlovce. Další zajímavá věc je samozřejmě bajonet. Tak ten bajonet těmi svými rozměry vlastně zachovává klasický jako eosácký bajonet, který způsobil revoluci, že před těmi 30 lety a najednou to prostě funguje dál, i když je teda osazením jiný, čili ty EF objektivy na to nepasují, ale proto je tady ten adaptér, který působí přechod mezi EF systémem a R systémem. Všichni mají své adaptéry, ano. Ale na rozdíl od těch všichni, tenhle ten adaptér je cenově dostupný. On stojí 100 euro. 100 Eček. A čili je myslitelné, že když někdo má prostě 4 EF-kové objektivy, tak než aby nějak přezbrojoval a prodával to a kupoval něco jiného a tak dále, tak si hold koupí vlastně těch adaptérů víc a tím pádem vlastně jenom výměnu adaptérů změní systém a je vymalováno. Přesně tak, já mám tady 2 své oblíbené objektivy od Canonu, 50-1.8, asi nejlepší objektiv poměru cena výkon na světě a 100-400. A žádný z těch objektivů není pro ten nový systém, není tam takový výběr, jsou tam 4 objektivy, 24-105 na 4, 50-1.2, 35 a 28-70. Já si zkrátka vemu tady ten
objektiv, dám si ho na ten adaptér se bude prodávat v ceně, takže všechny sety i kity i samotné tělo bude mít v balení ten adaptér v Česku, což si myslím, že je taky chytrý tah od Canonu, sice se bude prodávat set s 24-105, ale zkrátka kterýkoliv kanonský EF nebo EFS objektiv nasadíte na ten adaptér a funguje to. Funguje to naprosto plnohodnotně, protože to je Canon, Canon, Canon. No a tím pádem se dostáváme k otázce, proč to vlastně ten Canon vyrobil a komu je to určené? No, to je otázka. Já si myslím, že tady je několik modelů už na trhu. Některé míří na profesionály, některé na sportovní fotografii, některé třeba teď si říkají, tak my pravděpodobně budeme druhé tělo toho profesionálního fotografa, protože zatím nemáme dostatek objektivů a je tam spousta zatím takových nevýhod. Já si myslím, že Canon na to jde trochu opačně. Já bych rozhodně neřekl, že EOS R je vlajková loď, nebo že to je vůbec nějaký vrcholný model. Já si myslím, že chce jít přes takzvané hobby fotografii. No já teda zase mám to 5 minut v ruce a rozhodně to na mě dělá dojem takového přátelského fotoaparátu pro lidi, kteří seriózně fotí, ale neživí se tím. Myslím si, že to je vlastně začátek budoucnosti jako fotografické techniky, nebo respektive začátek nové kapitoly ano. Fotografické techniky. A to se bavíme o tomhletom, nebo budeme předstírat, že Nikon nepřišel se svým systémem Z, že je tady o tom, co se teda zmiňovali, o těch soňácích, které už jsou na trhu 5 let, no a že se ještě něco chystá, to už se šušká taky dlouho. Jo, prostě ta budoucnost evidentně patří těm bezzrcadlovkám a tohle to je v podstatě ten první krok Canonu, který půjde jako dlouho ještě, podle mého názoru, souběžně s těmi zrcadlovkami. Určitý typ lidí, kteří chtějí prostě jít tou trendovou technikou, jo, tak prostě zvolí tenhle ten systém a nebudou se vázat na nic, protože tu stávající techniku na tom mohou použít, to znamená ty objektivy, že? No a postupně budou doplňovat tu výbavu těmi novými. Já si myslím, že to je přesně takový model, jako můj kdysi nejoblíbenější fotoaparát 6Dčko. Canon 6Dčko byl o dost levnější než 5Dčko. 5Dčko nabízí jistě o mnoho více, ale já to nepotřeboval. A to 6Dčko mi vysloveně vyhovovalo po té stránce, co všechno umělo. Dobře, tady můžeme říct, že má v uvozovkách jenom 3 snímky za sekundu, pokud se průběžně ostří a sleduje objekt, což pro sportovního fotografa je výsměch. Ale já tu funkci nepoužívám. Já fotím spíš krajinky, architekturu a občas někdy něco málo hýbacího, ale i tak se snažím spíš udělat jednu fotku nebo dvě, ale nepotřebuju kropit 20 snímkama za sekundu. To je velice rozumné srovnání, to 6Dčko vlastně je hodně souměřitelné vlastně i těmi rozměry a tím typem toho výklopného přetáčecího displeje. Jo, to je prostě hodně podobná věc a jako kdybych neměl žádný fotoaparát a chtěl jít do systémového nějakého přístroje, který jako má budoucnost a to, a teďka měl vedle sebe 6Dčko a tohle, tak bych asi byl hodně na vážkách a asi bych šel do tohohle toho, protože jak říkám, jak praví Zimmermann, budoucnost patří aluminiu a ve fotografické technice budoucnost patří bez zrcadlovce. Já osobně, kdybych si měl vybírat mezi 6Dčkem, 6D Markem 2, 5Dčkem Markem 4 a nebo tady EOS R, jednoznačně vůbec bych neváhal, rovno bych si koupil ten EOS R. Mně se mimochodem velmi líbí. Je tam spousta detailů, které jsme se nestačili na ně podívat, ukážeme je vám v dalším videu, ale opravdu ten přístroj je příjemný a je tam z něj takový pocit, i když Ondřej ho měl v ruce jenom 5 minut, tak to nemůže úplně hodnotit, ale já mám pocit, že Canon skutečně přemýšlel a že nepřišel s horkou jehlou. Takže ve zkratce nemůžeme říct přesně, kolik má dynamický rozsah, jak moc se s ním dá pracovat, jak moc se s ním nedá pracovat. Bylo na to velmi málo času, ale přinesli jsme vám naše první dojmy. Mně se ten fotoaparát zatím líbí a mám chuť ho testovat dál, což se nestává úplně vždycky. Můžete se těšit i na nové video, kde vám ukážeme komentáře od Canonu. Tak děkujeme a ahoj. Ahoj.